A proto se zavazujeme, ano, zvýšit v letošním roce koeficient hudebnosti Hitcharády, máš to? Ano. Ze 4,2, ano, na 4,7. 7, ano. S perspektivou překročení bájné hranice 5,5. Ano, tečka. Vaří se nám voda na kafe, pozor. Tak dále. Plánovaná feminizace Hitcharády pokračuje úspěšně. Ano. Čímž hodláme přilákat k obrazovkám tu část mužské populace, ano, která o Hitcharádu dosud nejevila valný zájem. Valný zájem. Tečka. Moment, já si jenom vyměním papíry ve stroji a hned pojedeme dál. Panečku. A to si lidi představují, že je to hračka, jo? Pár legrácek, pár písniček a hotovo. A přitom dřina, papírování, administrativa, zprávy, výkazy. Vadíte? Půlkostky. Jak jste na tom s tou zprávou o činnosti? Šéf na ně čeká. Ale jo. V pořádku, na zprávě pracujeme právě. Děláme na tom, jo. Šéf. Hra, pokoj. Tak jdem. A nebo, Jarmilko, vemte to na chvilku za mě, já tady mám teďka kafičko, jo? Prosím vás. A diktuji. Vedle osvědčených hvězd, do závorky, Olympik, Kotwald, Hložek, David, závorku uzavřít. Budeme i nadále zařazovat mladé perspektivní naděje, které na sebe stále častěji upozorňují. Do závorky Horňák, Bartošová Sepeši, Arnoš Pátek, závorku zavřít. K nejzdařilejším patřila rubrika Uhlířův šuplík, kterou v letošním roce inovujeme pod názvem Klenotnice české populární hudby. Protože co píseň, to klenot. Vypadla ze mě poslední nota a po té notě jen řada taktů ticha. Vypadla ze mě poslední nota, na čele perlí se pot, sebral jsem poslední znot a hleďme, ona dýchá. Povídám noto, poslední noto, snad právě proto mě pocti svojí přízní. Považ čím vším byla bys, měla bys jméno své cis, tak zůstaň, zůstaň v písni. Zpívali by tě děti na ulici, zpívali by tě ptáci ve větvích, zpívali by tě černí kominíci, zpívali by tě v pauzách poledních, zpívali by tě mámy u kolíbek, zpívali by tě v písni nevšední. Byla bys chvíli v hlase krásných dívek, jen nebuď noto, notou poslední. Vypadla ze mě poslední nota, prázdných pětlinek se vyčítavě dívá. Vypadla ze mě poslední nota, píseň už nespatří svět, notu jsem ze země zved a ona slzy.
obrazy skrývá, jsem jenom nota, ubohá nota, ubohá nota, která už týdny strádá. Radši mě na dobro znič, mě zradil houslový klíč. A já ho měla ráda. Radši mě na dobro znič, mě zradil houslový klíč. A já ho měla ráda. Já. Dobrý den. Já jsem tady kvůli té žádosti. No a od kdy se chodí se žádostma večer? To jsi nemohl přečíst úřední hodiny na dveří. Dobrý. Vítám tě, chlapče, buď zdrav. Posaď se u nás. Samozřejmě o tvé žádosti víme. My jsme to projednali a vidíme to tak na třetí kvartál letošního roku. No ale ta věc dost spěchá, taky je dost aktuální, že? Ty nás chceš zastrašovat? Ne, to ne, ale já si myslím, že by to mělo být venku ještě dokud je sníh. Jo, podíváme se, jestli to tady někde. Možná to. A žádost, to bude asi ono. Věc popularizace hitu na zimu, odesílatel skupina Bratří Ebenů. To souhlasí vaše značka, naše značka. K rukám referenta Uhlíře předávám. Vážený mistře, vážíme si vás nejen jako skladatele, zpěváka, herce, ale jako všestranného umělce, no to dál číst ani nebudu, žádosti se vyhovuje. Vyhovuje? No. Tak to vidíš, chlapče, zázraky na počkání, takový my jsme úřad. Hele, tady máš televizní kamery, za kamerami jsou diváci, ujmi se slova. Milí přátelé, jak jistě víte, kdo chce dnes dosáhnout takzvaného komerčního úspěchu, tak si musí dobít především publikum v rozmezí 12 až 17 let, protože to jsou ti nejširší konzumenti gramofonových desek. My jsme se nad tímto problémem velice hluboce zamysleli a proto jsou některé naše písně určeny již čtyřletým a čekáme, že se to časem zúročí. Problémem ovšem zůstává tematika těchto písní. Jak víte, tak většina písní takzvaného středního proudu pojednává o lásce. Tak toho bychom se rádi vyvarovali, protože citová stránka našich dětí je už tak dost zatěžována ze školy, kde se jim vštěpuje láska k rodičům, láska k rodné řeči, také si hledají svůj citový vztah k ostatním spolužákům a nutno říct, že koncem 8. třídy základní 9. školy jsou tyto snahy už zpravidla úspěšné. Proto bychom rádi obrátili pozornost našich dětí od tohoto citového drillu někam jinam, a za ideální oblast považujeme sport. Kdybych měl plantáž na rovníku, nevsadil bych na růst gumovníku, a vzhledem k sešupu dnešní doby všude bych nasázel boby, dvousedadlové a třísedadlové a čtyřsa, pěta, šesta, sedm, osmisedadlové boby, manželkám, co může zdobí, boby, dětem, který doma zlobí, boby, s oroupama neví, co by, boby, předu boby, vzadu boby, všude boby, dvousedadlové a třísedadlové a čtyřsa, pěta, šesta, sedm, osmisedadlové boby. Kdybych měl plantáž na rovníku, přibral bych si pár společníků. Kšeft by byl jejich jediný hobby. Po celém světě by prodali ty moje boby dvousedadlové a třísedadlové a čtyřsa, pěta, šesta, sedm, osmisedadlové boby. Finům výměnou za soby, boby. Francouzům za dlouhý roby, boby. Skotům přesto, že jsou škroby, boby. Předu boby, vzadu boby, všude boby, manželkám, co může zdobí, boby. Dětem, který doma zlobí, boby. Co roupama neví, co by, boby. Předu boby, vzadu boby, všude boby, dvousedadlové a třísedadlové a čtyřsa, pěta, šesta, sedm, osmisedadlové boby. Také tentokrát jsme pečlivě spočítali vaše hlasovací lístky a došli jsme k následujícímu pořadí. Přes peron vstříc vrát.
nic moc nečekej a pozvi mě už dál. To na paměti měj, tak nic moc nečekej a pozvi mě už dál. Když se ptám, co teď s tím, proč mírně znejistím, co dál, co s tím, kdo ví. Proč tě znát chci víc, kdo ví. Snad ti mám co říct, kdo ví. Snad tě mám vážně rád, tak proč se musím ptát, kdo zná. Náš celoroční žebříček se tedy rýsuje v tuto chvíli takto. Na pátém místě Náhle blázen Petra Janů, na čtvrtém Nic moc nečekej, to je Arnošt Pátek, na třetím místě Tomáš jedno Tomáši, skupina X05, na druhém místě duet Iveta Bartošová, Petr Sepeši, My to zvládnem, no a sami vidíte na místě prvním Pavel Horňák má v tuto chvíli už 15 535 hlasů. Tak, tady je 10 výherců gramofonových desek, které jsem vylosoval, můžeš číst, chlapče. Aha, dobře. Takže já bych přece jenom měl napřed takové malé upozornění. Napadá mě, přátelé, nežádejte nás napříště ve svých dopisech o plakáty zpěváků, o adresy zpěváků, o fotografie zpěváků, ale máme pro vás na toto téma jeden tip. Pokud máte zájem o fotografie svých oblíbených zpěváků, obraťte se na prodejnu Družstva Fotografia v Praze 1, Opletalova ulice číslo 4. Mají bohatou nabídku a mimo jiné, proto to vlastně také říkáme, čerstvou fotografii vítězů loňské galašarády 1984. Tak, a teď už tedy, kam pošleme gramofonové desky. Ivona Hlávková, Žďár nad Sázavou. Jana Pekárková, Nové dvory. Klára Polatová, Strakonice 1. Ivana Pavlíčková, Lomnice nad Popelkou, Erika Stejskalová, Rumburg, Marta Barcuchová, Valašské klobouky, Iva Svatošová, Plešivec, okres Český Krumlov, Kubaštová, Milena, Trpísty, okres Tachov, Žaneta Krtičková, Trutnov 1 a desátý výherce se jmenuje Iveta Čtvrtečková, Přepichy 41, okres Rychnov nad Kněžnou. No a tím máme celou tu agendu vyřízenou. No, omyl, ještě nám chybí vítězná písnička minulého kola. Aha, tak tu si teď poslechněte. Smím hádat jen, kdy vyjdeš s pravdou ven.
kolegáčku. Halo, kolegáčku. Kam to bude? Nikam. Přišel jsem se vám jenom představit, protože právě dnes jsem vstoupil do služeb taxislužeb. Jo, bych rád věděl teda, jakým zázrakem. Máš asi nějakou tlačenku, veď? Mám, světlou, mám a rád se s vámi rozdělím. Takhle, já tady nejsem nikomu pro srandu, já tady stojím pěkně na štaflu a čekám, až čapnu nějaký pořádný ryto. Dneska je ale špatný kšeft, protože lidi berou až zítra, víš, a takže dneska nemají prachy na nějaký taxiky. Jenomže já musím v pondělí odezdat tržbu, musím ještě najezdit 1000 kilometrů a nikde dokola žádný pořádný kunčoft. Celku jsem rozuměl až na ta dvě slovíčka. Jaká slovíčka nebo co? Štafl a ryto. Ty nevíš, co to je? Ne. No ale takhle, víš, štafl, tak my říkáme stanovišti taxiků a ryto, to je prostě jízda se zákazníkem, víš? Tak to byla ukázka ze zbrusu nového televizního seriálu. Ano, je to tak, přátelé. Ještě jsme pořádně nestačili ani zažít dojmy z televizního seriálu Sanitka a už je tu další. Ten náš se jmenuje Taxík. Taxislužba je bezesporu náročná služba a dosud se žádný televizní seriál nezabýval taxikáři. Objevují se v seriálech, žel většinou jako postavy záporné, nikdy ne jako hrdinové. A tak vám naším seriálem snad poodhrneme onu tajemnou roušku, do které se taxislužba halí. V tomto seriálu jsme se totiž pokusili zachytit celý ten složitý zápas o dnešní tvář taxislužby. Zápas o letiště, zápas o hotely, zápas o přijatelný tarif za 1 kilometr. Zkrátka zápas o tu dnešní moderní tvář české taxikařiny. V prvním díle seriálu nazvaném Prvně na štaflu zastihujeme mladého taxikáře v den, kdy prvně nastoupil do svého zaměstnání. Bez zkušeností, jenom s mladickými ideály. Abyste tomu rozuměl, jsem tady jenom na praxi. Od září jdu studovat taxikařinu na vysokou. To víte, vzdělání, vzdělání. Všude se chce vzdělání. Moment. Haló? Ano, ano, slyším. Štafl. Co? Prosek, Jižní město. Jo, beru, beru. Kam? Haló, mluvíme sam. Haló? Jaká diskotéka? Mluvíme tady, prosek, Jižní... Halo? Jakej disjokej, co to meleš, ty káčo? Co pak, kolegáčku, stalo se něco? Prosek, Jižní město. To mohlo být slušný ryto. Jenomže zase ty telefony. Někdo nám do toho vlez. My vás totiž dobře známe z jedné vaší vízy. Já ti budu tykat, viď? Protože si vlastně nejsme v tom případě cizí. Holky, no tak, nechte toho, nebo mě s tím praští. Já tě hele volám z budky. Hadejko, z disjokejů holky nejvíc baští. To nemůžu vědět, slečno, já neznám váš vkus. Z naší branže každý něco umí a každý má svoje plus. Váš zájem mě každopádně těší, opravdu jsem rád. Jenomže teď chápej, strašně spěchám, za chvíli jdu hrát. Víš, ty pouštíš strašně bezva desky, opravdu na to, kolik je ti let. No tak to si teda řekla hezky, tak ahoj, já už musím jet. A kam jedeš, můžu vědět. Halo, halo, kdo je tam? No to jsem já, jsem zavřená budka. Tak v tom se teda nevyznám. Někdo nám do toho vlas. Někdo nám do toho. Co ty na to? Já
Já si někde půjčím fáru, zajedeme tam. On mi totiž prodá prk na dvoje dveře, prej se rozvání a nechce tam být sám. Jaký dveře, jaký prkna, to je novej hit. Já jsem Růža, volám totiž z Buky, hele, nemluvte nám do toho, to je teda vtip. Haló, Jardo, posloucháš mě, někdo nám do toho vles. Haló, haló, pane DJ, tak řekněte mi prosím vás, kde hrajete dnes. Prkna jsou fajn, dveře jsou fajn, já by sem to bral. Haló, haló, pane DJ, holky, vám to vzdá. Někdo nám do toho vles. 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 A včili jeď doleva. Horko mě polévá. A včili jeď doprava. Ach, to je otrava. Tož řekni mi, co to plácáš, synku. Dal bych si sklenici drinku. Promiňte, ale jsem původem básník a nechci víc ze cviku. A soustavným rýmováním si udržuju potřebnou duševní svěžest. Já vám najdu rým na všechno. A včili jeď rovno. Už po odvysílání prvního dílu vyvolal seriál Taxík mimořádný ohlas. A tak se zase jednou ukázalo, že jsme ťali do živého. Diváci už teď kritizují herecké obsazení. Mnozí postrádají v seriálu Evu Hudečkovou, Jiřího Bartošku a další populární herce. Naši lidé zkrátka seriálem žijí. No, jak by také ne. Ruku na srdce, přátelé, kdo z nás se alespoň jednou v životě nesvezl v taxíku, že? Proto jsem pozval na besedu o seriálu do studia odborníka. Inženýr Jaroslav Zbytečný pracuje totiž ve Výzkumném ústavu pražské taxislužby, zkráceně VÚPRT. Řekněte nám, na čem tedy momentálně ve vašem VÚPRTu pracujete? Čím se zabýváte? No, nás v současné době zajímá vztah taxikář-zákazník, který je nerovnoprávný a zvýhodňuje pouze zákazníka. Ano. Upřímně řečeno, když si najímáte taxika, vy o něm víte naprosto všechno. Téměř naprosto všechno, že je volný a tak dále a tak dále. Kdežto taxikář o vás neví zhola nic a je kolikrát nucen brát do vozidla úplně cizí lidi. No to je příšerné. Jestli tomu dobře rozumím, chcete patrně zrušit zákazníkovu anonymitu. Ano, my už jsme ji zrušili zavedením speciálních kartiček. Tuto kartičku musí mít každý zákazník u sebe a než mávne na taxika, musí tuto kartičku vyplnit a taxikáři potom předat. Aha. Jaké údaje obsahuje ta kartička? Řekněte divákům. Tato kartička obsahuje národnost zákazníka, ta je velice důležitá. Ano. Stav finanční hotovosti, stupeň opilosti, no a potom konečně místo, kam chce dotyčný cestovat. Aha. A taxikář se potom svobodně rozhodne po přečtení této kartičky, zda zákazníka naloží či nikoliv. To je, myslím, praktické opatření. Možná ještě byste nám mohl říct, jakou má taxikář zpětnou kontrolu o pravdivosti těch údajů v kartičce? Ano, tak stupeň opilosti prozkoumá taxikář fouknutím do balónku, cizince vyzkouší ze slovíček a tak dále a tak dále. Já myslím, že tahle ta informace naši veřejnost určitě potěší, neboť toto opatření vede k dalšímu zjednodušení v našich službách. No ale přátelé, teď už se vraťme zpět k našemu poetickému hrdinovi za volantem, který si získal sympatie diváků. Neboť jeho duše voní nejen benzínem, ale i ryzí člověčinou. On to taky výborně hraje. Mám tady od svého zetě pár písniček na kazetě. Folkaře i kovboje.
Nenávidím oboje. Big Beat je moc hlučný. Mně sedí spíš tučný. Když mám volno po práci, poslouchám jen tučňáci. Rád se brouzdám rosou, s oblohou si povídám. Rád se brouzdám rosou, tolik věcí prožívám. Potkal jsem předjarní vánek, který mě zná z těch mých lepších stránek a líp než já sám. A potkat sám sebe, tak zavolám. Mám rušnej život, ale klidnej spánek mám. Rád se brouzdám rosou, s oblohou si povídám. Rád se brouzdám rosou, tolik věcí prožívám. Potkal jsem toulavý kotě, zvědavý jak já. Kouklo se na mě a já jsem se smál. I v tom je kus štěstí, to přiznávám. Mám špinavý boty, ale ruce čistý mám. Rád se brouzdám rosou, s oblohou si povídám. Rád se brouzdám rosou, tolik věcí prožívám. Rád se brouzdám rosou, s oblohou si povídám. Rád se brouzdám rosou, tolik věcí prožívám. No, tak nejprve budu zkoušet. No. Musíte si uvědomit, že nejsme jen tak obyčejná škola, ale vysoké učení taxikářské. No tak pojďte třeba vy k tabuli, pojďte. Mám tady poznámku, že jste byl posledně slabší ve vypisování účtenky. A vždyť jsem ji vyplnil správně. Ale moc ochotně. A to je chyba. No, tak dneska si procvičíme pouliční ryto. Tak jako jedeme. Halo. Taxi. Kam to bude, šéfe? První chyba. Kdo mu napoví? No tak vy. Jedu k pumpě pro benzín. Kam to bude, šéfe? Správně. Ale teorii zadních vrátek my jsme přece už brali, ne? To si musíte pamatovat tyhle věci. Tak znova. Halo, taxi. Jedu sice pro benzín k pumpě, ale kam jste to chtěl, šéfe? Jedu na sídliště Lhotka. Tak tam já nejedu. Správně, ano, teď jste správně zareagoval. Proč? Protože zpátky z té Lhotky byste jel prázdnej, čili zadarmo. No, ale počkejte, já jsem ještě nedopověděl. Sídliště Lhotka, ale hned pojedu zpátky na Václavské náměstí. Tak tam já jedu, pojďte. Výborně. Správně. Mohu si u vás ve voze zapálit? Bohužel, cigaretový kouř nesnáším. Chyba. Chyba, kouření je naopak dovoleno. Ví někdo proč? Tak třeba vy. Stromeček. Správně. Jinak bychom totiž nemohli ve voze umístit ten vonavý stromeček, který je dobrý k čemu? Pohlcuje cigaretový kouř. A ve voze to potom příjemně voní. Chyba. Chyba. Stromeček přeci umisťujeme na taxametr. Proč?
Protože tak sametr potom příjemně voní. Chlapče, chlapče, co ty si zač? Vždyť ty se do týhletý naší branže vůbec nehodíš. Budeš muset napřed poznat život. Takže tramvaj. Bohužel. Jedině jako revizor v tramvaji poznáš složitost městské dopravy. Co ty si zač? Co ty si zač? Kde ses tu vzal? A co chceš? A co dál? Vypadáš výborně, i když je po ránu vyspalej. Solidní. Visí nad tebou v tramvaji a přemýšlí o tobě. Co ty si zač? Kam jdeš a nač? Jistý šán v sobě máš. Je s dobrou snídaní. Máš pěkný noviny, kravatu a bez vasako. Večer nespěte. Já nespím. Povídám, nespěte. Povídám, že nespím. A teď vy už zase spíte. Teď už zase nespím. Ano, ve čtvrtém dílu seriálu Taxík, nazvaném Nebezpečná dřímota, nacházíme našeho hrdinu, unaveného, přepracovaného. Scéna, kterou jste viděli, nehýří sice nějakou bohatostí dialogů, za to však dramatičností situace, pokud si to celé představíme v 60-kilometrové rychlosti. Přátelé, únava za volantem je skutečně zákeřná, u taxikářů samozřejmě dvojnásob. Jak je to tedy s fyzickou kondicí řidičů taxislužby, to už je otázka pro našeho hosta. Je jím lékař, doktor Jaroslav Infarkt, který se touto problematikou speciálně zabývá. Tak tedy, jak je to? Haló, doktore, tak nespěte.
Tedy jak je to s tou ospalostí taxikářů? Jedná se o krátkodobé klimbání, o takzvaný taxispánek. Dobře, ale takový taxispánek přeci ohrožuje zdraví i bezpečnost zákazníků. Nejen to. Jízda s klimbajícím taxikářem je navíc dražší. Jak tomu mám rozumět? No, ospalý taxikář jede pomaleji, protože se bojí. A tudíž má i větší spotřebu pohonných hmot. No a kdo mu to zaplatí? Nikdo. Proto si smí účtovat zvláštní příplatek. My těm příplatkům říkáme ospalky. Lze vůbec nějak čelit ospalosti taxikářů? Cvičit. Musí cvičit a tím zvyšovat oběh krve a peněz. Cvičení tedy vy navrhujete? Ano. No vidíte, tedy řešení, ke kterému nakonec dospěl i náš hrdina seriálu. Někde jsem slyšel, že se pro příští Spartakiádu počítá s hromadným cvičením taxikářů. Dobrý nápad. A už slyším ten povel. Taxikáři, na značky. A my s huronským řevem zaplníme celou strahovskou plochu. 3000 taxikářů na jednom místě, to by byla nádhera. No jo, ale napřed budou muset rozšířit parkoviště u stadionu, když přijdete každý ve svém voze, co? A ta skladba by se mohla jmenovat Rozsvícené majáčky. A pozor, tak to ne. Nejste informovaný. Ta skladba už existuje a jmenuje se Na to máme fyzičku. Zpívat a předcvičovat to budou Lenka Filipová a Jindřich Malý. Thank you.
Sedí tu se mnou herec Jaroslav Uhlíř. V seriálu Taxík přesvědčivě stvárnil rozporuplnou postavu mladého taxikáře, který tak intenzivně bojoval za lepší společenské postavení taxikářů. Jaroslave, co vám osobně seriál přinesl? No tak, na honorářích to dělalo dohromady... Počkejte, já myslím duševně, víte? Čím vás seriál obohatil duševně? Aha, no jezdím tramvají. Počkejte, mám tomu rozumět tak, že taxikáři nepochopili společenskou prospěšnost seriálu a odmítají vás naložit, když vás poznají? Ano, lidé si nás herce často stotožňují s rolemi, které vytváříme a podle toho se k nám chovají. No a já nevím, proč mě taxikáři nemají rádi. Jděte. No, to když jsem hrál nepoctivého číšníka, tak od té doby čekám v restauraci na obsluhu až hodinu a půl. A jednou jsem hrál opilého kadeřníka. To byla výborná herecká kreace, na to si vzpomínám. To byla sice výborná kreace, ale od té doby se stříhám sám. Já vám řeknu, Jaroslave, já se osobně divím tomu odmítavému postoji taxikářů. Vždyť přece závěrečná scéna seriálu jasně hovoří v jejich prospěch. Ty chlape, jde. Konečně už jsme tě oženili. No, teď, aby si scháněli jenom denní rito, aby se náhodou mladá paní vnuci nenudila. No, stačí, mládenci, stačí, mládenci. Zeťáčku. No. Tak, zeťáčku, teď, když jste konečně s naší Maruškou svoji, řekni mi, ale na rovinu, jako mezi chlapama. Kolik vlastně vyděláš? No, základní plat mám 2080 korun hrubého. Jsem se neptal na plat. Ať jsi taxikář, ne? Tak ti procházejí prachy rukama. Mě zajímá, jako, kolik vyděláš, kolik vyjezdíš, jako. Rozumím. Měsíčně vyjezdím necelých 7,5 tisíce korun. A to jsem chtěl slyšet. A ty pak vemeš a odneseš je do spořitelny. Ano, ty pak vemu a odnesu je na podnik. Aha. Máš podnikový spoření, proto. Ne, to je tržba. Povinná tržba 7,5 tisíce korun měsíčně. Jo, jo. No dobře, ale něco ti přeci zbyde. Ano, zbyde mi základní plat 2080 korun hrubého. No dobře, ale řeťáčku, proč to teda děláš? Protože mám svou práci rád. Protože mám rád lidi. Mám rád to tikání taxametru. Mám rád peníze. Rád se s nimi pomazlím, než je odevzdám na podnik. Zkrátka, mám rád život. Život, to je mé nejkrásnější rito. Skvělý herecký výkon. Opravdu výborné. Já si myslím, že tahle ta role vás právě pasovala na nejvážnějšího aspiranta na titul herec roku. Jsem opravdu dobrý herec. Už v dětství jsem udivoval svým talentem. Já jsem se s tím talentem snad narodil. Já tomu věřím, ano. No víte, jak mě říkali za mlada? Ne. Mě říkali showman. Showman? Jinak mě neřekli příbuzní než showman. Stalo se to 5. září. Můj brácha s vážnou tváří přišel mi sdělit zprávu, že je táta a já, že jsem strejc. To je teda věc, stál se ze mě strejc. Brácha mi řek, tenhle malej je tvůj synovec, to je zázrak. To je zázrak. Dělám na něj kuk, ty se ženskej kuk. Čím se stane, co s něj bude, to mi není fuk, to je zázrak. Je to zázrak. Showman, tohle dítě bude teda showman, který lidem padnout nedá. Showman,
Seznámili jsme vás s novým televizním seriálem, jehož chatrný děj nám pomohl uvést nové soutěžní písničky. Na seriál jistě rychle zapomenete, ale poslat hlas některé z písniček na to nezapomeňte. Naší adresu přece už znáte. Hyčaráda, Jindřišská 16, Praha 1, 3 jedničky 50. Když se ptám, co teď s tím, proč mírně znejistím, co dá? Jsou fajn, dveře jsou fajn, já by sem to bral. Halo, halo, pane DJ, holky, vám to vzdá. Někdo nám do toho vles. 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 Jsem předjarní vánek, který mě zná z těch mých lepších stránek a líp než já sám. A potkat sám sebe, tak zavolám. Mám rušnej život, ale klidnej spánek mám. Rád se brouzdám rosou s oblohou. Rád se brouzdám rosou. Vysním nad tebou v tramvaji a přemýšlím o tobě. Říkala mi máma, na lidi dej pozor, oblížej a odej. Mlčky stojí, líbíš se mi hochu, cestu máme společnou, co ty jsi zač? Seděl jsi v autě po celý den a únava má tě, stáhaný jsem a přece tak málo stačí. Je to senzace, má sklon
těšíme se na shledanou u dalšího dílu televizního seriálu Hitcheráda. Na shledanou. We'll be right back.